Como lo mo luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm so. Yes, I am so, I'm on my. Čau u dalšího videa. Tak dneska je asi poslední hezký den, kdy si můžeme skočit mega rampu. Takže my tady předváváme akorát Fiatka, jelikož dneska nemáme tranzita. Tady do toho musíme všechno narvat, dneska bez motorek, ale poslední seš na mega rampě. Takže dneska dáme jezdící záběry s Ríšou a Steokováčem, jestli vidíme na místě. See ya. Sunny day jako svíně. Já jsem se koukal na včera na takovej film, který mě úplně nahecoval. Akorát jsem trošku v kreku ještě se Scootfestu, ale dneska tam určitě něco pošleme. Guess what? We in here. Rampičku máme trošku mokrou, ale tchne můj skne. Když tak budem skákat mokru, I don't give a shit dneska. A tak je to teda dneska hodně vlhký. To vypadá úplně jinak teď, jak je to tady vyto. Jo, jinak naposledy, co jsme tady byli, tak jsme tady nechali vybagrovat prostor pro kontejner a zázemí. Jdem uklízet. Yeah. Go get this gun, it's a whole different side. I still love about this music shit. I got my family. Tak stojím na rozjezdu. Sluníčko už zase zapadlo. Budem doufat, že nám to uschne. To tady je takový dost navohlý. Nemáme tak trochu mokro? A dá se no. Ale jo. Ježiš, to je zas velký. Ten první. Jo, foukej, foukej. Teď mi přijde se, že to zas velký. Co? No malý to určitě není. Mám jakoby tady polo mokrou rampu. A je trošku navlhlá. Normálně třeba na show a takhle děláme to, že máme hořák. Takže situace je taková, že teďkon scháníme plynový hořák z pistolí, takový ten, co se používá na pokládání takový tý gumový textíly na střechy. Tak jestli někdo víte, kde se tady dá sehnat za dobrý peníze, tak nám to napište dolů do komentářů. Já se to používá pro to, aby se takové vyvlhlý dřevo rychlejš usušilo. Takže teďkon musíme sehnat asi tady tu věc a snad se nám to povede vysušit. Už nám přijel i T-Dog, máme třetího tady člena do party a vypadá to, že nám to dokonce i uschne samo, takže budeme doufat, snad nebudeme muset řešit ani ten hořák. Tady teď konc zhruba 15 minut, my se jdeme převlíknout a jdeme na to. Yeah. Tak dopad už nám skoro stojí. Fucking huge. Hey, we back in big. To je stretching před ježděním. Bohužel, no, je podzim, tak už pršelo. Tak tady máme moc vody, takže většina času je strávená přípravama. Přípravy na 3 hodiny, jeden skok. Jak máme rychle. Zhora, pane. Zhora plný. Extension, nebo? Extension, no, a nešlapat. Posílačka. No, máme tady prostě takový fuck up, že se nám na tom dělá takováhle krůstička. Já bych na to taky ten gumosráč. No. No to extrémnější to máme, ale ne. Tak Theodor má právě svůj první skok, čekuj to! Ty král, tak Theodor dal asi nejdelší skok v Ridge Paradise. On to fakt poslal na zem. Ale já mu to říkal, lepší na zem než bounce na zem. To je debil. Ale dobrý, ne? Přežil jsem. No, rezí tady máme furt trošku mokrou, protože je shit počasí. Takže my s Petrem na koloběžkách budeme jak na bruslišti. Let's go, I'm so hyped. Tak jo, ty už má za sebou první skok, jak on dočeká mě. Jiný čas se trošku bojím, že to trošku klouže, takže musím jet rovně. A když nikam nezatočím, tak je to v pohodě. Jdeme na to. Já pustu rychlosti, že nemám žádný jako pevný bod prostě. No, to je jasný, já jsem ale to tam taky nalítával zatím dvakrát. Bude to dobrý. Pecka. Yeah, gang shit. Na to. The
fucking pro. Yeah, boys. I.D.E. for my D.O.G.s. Perfect. I.D.E. for my D.O.G.s. Jsi snad první, kdo to odjel na první pokus, jak to všichni šli na zadek. Tak znovu? Yes. Kolínko sice nemám zničený, ale mám ho odřený na nejhorším místě, protože se to tam bohejbá a nemůže se mi to uzdravit. A teď mám dilema, jestli si vzít chrániče nebo ne. No, nevím. Ríšu první skok dneska. OK. Však je Maros. Já ti tam dám něco na nový vydání. Yes, what is it? Nastal zase čas na toho velkýho hajzlíka. Jsem s ním vždycky posraný. Je fakt nakopaný a lítáš fakt vysoko. Tohle byl přelet na kovar. Ty krávo. To jsem mi zase... Jak jsem to říkal, že jsem... Já vím, no. Jenom otře se kretén. Tě to polko až na... Fakt zabiják! No. To je právě důvod, proč moonbooty asi budeme dávat pryč, protože kope fakt do vesmíru. Ježíš, fuj. Ještě, že máme tak... Ještě, že máme ten nejlepší airbag, protože ten zachrání přesně takovýhle pády. To byl pád třeba tak tady z té výšky, tady do toho místa. Damn it. Nevím, co se dneska děje, ale je nějakou rychlosti, ty vole. Furt to přelítávám a... Ty píčo. Aha. Krásno, dobrej. Jedem dál, ne? Dávej. Au. Hrozný přelet, ty vole. Suburban G, I'm so I.E. I used to stuff socks in my skateboard shoes in a loop with the crew 99 and 02 from the murk to the truth, got my juice in the juice. Boš na zem. I'm the truth in the booth, spit the truth in the booth. Spit the sickest like I just puked in the booth. Kill 'em truth in the booth. Shitting on these rappers like I pooped in the booth. Then I fly in the coupe with the blind belly boom. I.D.E. for my D.O.G.s. No pain, no gain. Davy! No, tak právě jsem kecel Petra, aby mě sledoval. Já dám casherol vypík a on pojede za mnou. Snad to vidíte hezky. Snad to vidíte, hey. Možná i crash. I.D.E. for my D.O.G.s. Thinking how high can I get, how high can I get, how high can I get. Got a lot of treats, but I don't got a sweet. Gotta get Ben K. Hit up my nigga, bring it to you. Oh, tak to je přesně ono. Ale vidíš, že jsi krásně moc. Jsi dobrý, Máro? Moc se netváříš, jsi v pohodě, jo? Žiješ. Dobrý. Držko, máš, že máš rameno nějak, nebo? Ne, já jsem takhle pobřehl přes tu louži a já jsem si dělal přesně takhle jako na hrudník. Jako. Jo. Jsem to zarval. Prosím tě, je tam někde ta stěrka? Takže tak, no. Oh.
tak tím bych se moje ježdění prdešek asi uzavřel. No, dneska super seš, já jsem se zase rozsekal, dvakrát jsem to přelít, protože jsem měl na tady tohle magora moc rychle. No a trošku jsem se zase narazil, dal jsem si dva otřesy mozku, ale naštěstí moje hlava už je tak vymlácená, že už to nebolí, ale kolínko no. Ale jinak super, další seš je za náma, doufám, že jste zúžili tohle video a končíme.